čau, tady tady ke Michal, vítám vás u 190. dílu mojí nekonečné série a to znamená, že bude safe. To znamená, že bude safe, takže dole v popisku videa zase najdete odkaz na můj aktuální safe z tohohle světa. No, jak jsem tady teďka stál, tak jsem si to zálohoval, safe se právě uploaduje na ulošno, což je možná trošku poznat na FPS, že mám asi 80 FPS, jak míň to dělá tím, že tady mám puštěný Chrome a uploaduju ten safe. Tak jo. Čo já si pouštím stopky, dneska je středa, 28. března, teďka je 10:30 večer, nebo na večer, 21:20, tak jo, a co dneska budeme dělat, tak je to úplně jednoduchý. Stavba hradu pokračuje, ale jakož teďka přes víkend nebo úplně nejlíp, tak jsem tam moc nenahrál, ale... Takže hrad je rozestavěný, budeme se tomu věnovat zase v příštím díle, a dneska jsem si řekl, že... Zkusíme trošku, já zase takový trošku pohodovější díl a tím, že je ten safe a máme krásný kulatý číslo, tak bych to nechtěl nějak rotit, že máme pohodový díl a já se půjdu připravit a pojďme se vydat, najít, někdo mi to psal do komentářů, navrhoval, asi 20 dílů zpátky, že by jsem se mohl jít podívat, kde mám Mushroom Island. Tak, já jsem se ho samozřejmě už našel kde, takže mám tady na papíře napsané souřadnice, ty souřadnice, můžete ještě tak porovnat, jsou x minus 1447 a z minus 624. Tak, jo, takže já si tady vezmu loď, vezmu si postel, tady dáme tohle, tady dáme tohle, tak jo, no a můžeme se asi vydat na to, na tu výpravu. Nebude to nějak na dlouho, chtěl bych to za 3/4 hodiny zvládnout, prostě tam dojít, je to nějakých, kolik nějakých 1800, necelých 2000 bloků, takže my jsme to měli na pohodu stihnout, tak jo. No, jinak pomáčku s námi běží 2. díl, kde byl stý díl? Tyjo, 1.8.2015, ty krát to už budou 3 roky. Když se může tam, že 100 dílů jsem dosáhl někde za rok a čtvrt, a teďka už se... A do 200 se dostávám někde za další 3,5. A 3,5 to nebudu dobu, a ještě stihnu do 3letýho výročí, že to znamená do začátku srpna 2018. To bude, až to stihnu těch 200 díl, jako 40 dílů natočit. No tak tenkrát vycházely ty díly celá často, teďka mám jiný série, tak konečná série šla trošku do pozadí, ale mě jsem se ji naučil točit tak, když mám na ní chuť. Když to bylo, občas jsem se do toho i přemáhal a myslím, že to na těch videích i bylo poznat a teďka prostě bylo, že už to chci jenom, když mám na to chuť. A proto se stává třeba, že nevím, že třeba 3-4 týdny po sobě není ani jeden díl. Tady jsou z nějakého důvodu vytěžený břízy. A je to osvětlený, OK, to beru. Mě zajímalo, když jsem tady těžil ty břízy, mám pocit, že to možná bylo tam na stavbu ty rozhledny. A to už taky bylo docela dlouho, co jsem tady ty břízy těžil. A matně si to vybavuju, jak jsem tady byl. Matně si to vybavuju, že jsem ještě říkal, že si ji trošku dá, aby jsem to měl hnedka na začátku toho lesa rozgrýfovaný, tak... Matně si to vybavuju, jak jsem tady byl, ale... Kdy? To už nevím. No tak, tam skočíme. Tak vypadá tady to ten upload, ještě 8 minut a je to tam, OK. Ještě 8 minut. Tak já tam ulož to, opravdu to už asi je 5, takže to je krásně rychle na to, že to má více giga už ten save. Já bych možná šel nejdřív na... Tady jsme šili byli, já bych na to objevil tohleto, to bych docela na to objevil. A to je nějaká vesnice. Okay. A to je Mushroom Island, by podle mapy měl být někde v těchto místech, takže... Říkám, dneska jsme to kasám určitě stínujeme mrknout. Případně to tam i trošku projdeme. A já bych rád objevil tohleto, prostě to bych rád načetl. Čanky, takže... Tady koukám nějaká trhlina. Tak klidně tady můžeme... vyskýňovat co? A když mu tady není nic moc, takže tady si myslím, že se nevyplatí někdy do timelapsových listů, souřadnicových listů teda keca. Timelapse, protože... No. Nevím, podle mě se to tam nevyplatí. Je však, jestli mě tady stalo, že to vždycky by se to dalo. Ne, nebudu si to sklínovat.
Čili je zbytečný, jaké musím projít každou jeskyni tady na tom světě. Tak co, dáže se na to načítá, jo? Krásně se na to načítá. Se mi líbí. No to, že tady mám puštěný chrom, mám krásných víc jak 50 fps, stále. Často skočí na 60, pokud se nepletu. Kaš, skočíš na 60, nebo zobereš ruže kolem těch 55. Tak, tady pohledně, jo, tady už začíná klasický les, OK. Tady jsou kolem mě planiny všude, dobře. Dobře, tak jo, tady to je. Tady se pohledáte, jak tady se nebo, tady někde to posaď bylo useklý, takže tady to už jsou nově načtené čanky. Třeba tam ten Rufford Forest, ten je nově načtený. Na to, že to není moc daleko od baráku. A tady tu sérii mám skoro už 4 roky. Tak jako je to docela vážně, že se tady ještě nebo, že tady zůstal takhle načetlý. No, tak to víte. Tady byl jeden průzkum, toho ten hrál průzkum pouště. Říkám 70 FPS, tady byl další průzkum. Tady to někam šlo dolů. Tady to prostě zůstalo neobjevený, no. Tak to načteme teďka aspoň. Tady tam safe máte. Akorát, že tam teda už nebudete mít objevený ten machine máte, tak se až tak budete muset dojít sami. Nebo já tam později udělám časem cestu přes nedro, že si tak počkejte na příští safe ve dvoustým díle. To se už docela těším na ten dvoustý díl. Rád bych, kdyby to vyšlo na 30. června. Ten dvoustý díl. A pokusím se, aby to taky dopadlo, aby jsem prostě teďka za ty 3 měsíce, co zbývají. Dneska mám 28. takže to jsou skoro přesně 3 měsíce. A jsem prostě na ten čtvrt rok, a tady to vypadá matě pěkně. To asi bude náhleďák. No možná tohle uvidím ještě. Prostě jsem se pokusil, aby to za ten čtvrt rok, prostě jsem natočil ještě těch 10 dílů, aby to... Říkám, to 30. června, kdy bude výročí založení toho 200, aby jsem mohl říct, že jsem za 4 roky dal 200 dílů. To bylo docela pěkný. Tady ten kámo, tady to vypadá dobře. Tady nějaká díra dolů. Ježiš, to je hluboký. Ty krása, to je dobře hluboký. Kámo, ty paprsky? Lol. No, a já se tady asi vyspím. Nespát ještě, ne? Uvidíme na slunce, a jich mohu říct, jak je na tom. A tady to vypadá mrtě dobře v těch shaderech. Jinak kdyby to někoho zajímalo, tak mám furt ty klasický shadery, se kterýma hraju furt, tady teď čeká Pig Hide. Ah, už jde spát, krása. Furt se to takhle buguje, nevím proč. Tak nice, máme postel. Dáme se zpátky ty torče do inventáře a jdeme dál. A jdem dál. Někde se všem lámu jsem zdál. Tak co, jak to načítáme? Dobrý, tak tady to máme všechno načtený. Teď bych ještě docela rád načetl tady ten zbytek té vody. A ta voda... Je to už tohleto, nebo to je něco další? Ne, tady to byla až dál ta voda. Kterou bych rád načetl. Co nám potom teoreticky, tyho mám se tam zaučil, co nám potom teoreticky jenom můžeme portnout. Ale jsme to načetli. A nejdřív to uchytá, když tak objevíte Mushroom Island, doufám, že tam bude. Myslím si, že jsi úřadnice nenapsal špatně. Já tady vidíte, tady už jsme někdy byli, tady to je prozkoumaný už, tady takhle tady ten záhyb, takže... A byli jsme tady v díle 60 něco, myslím, že 65, co znamená už 3 roky zpátky. A ten díl se jmenuje Průzkum pouště. Krám, si pamatuju, že jsem to dělal formou timelapsu a došli jsme až tam do té vesnice a dál už ne. Takže vlastně tady to už, myslím, že tady ten les už se generuje nově, že ten už tam nebyl, to bylo myslím uřízlý takhle. To znamená, že ten les se generuje nově, OK. Jo, právě tam ty stromy jsou, tady nebyly dřív. Není zajímavé, že jsem byl v té kováně, ale předpokládám, že asi jo. Předpokládám, že jsem v té kováně asi byl. No jasně, jsem tady byl. A
Nice, potom se portneme někam sem tady do té vody. Načteme tady ten kousek a bude to dobré. Když tam nechci, aby tam byl takový zub. Tady to znamená, že nějak... Tady takhle tohleto načteme, tady ten zub prostě nechci, aby tam byl. A dej mi to dál už jedno. A tady ten zub nechci, aby tady byl tohleto. Je třeba tohleto... Jsou nějaký prostě dva nenačtený čanky. Který prostě tam lavírujou, no tak. Tak co, už to bude uploadlý? A ještě minutu 40, OK. Ještě minutu 40, mi to vyskočilo až 60 fps dokonce. Mohl bych vypnul shader, jak pohledně mám těch 120, na který to mám oknutý, ale... Tady když mám shader, jak se to takhle drží kolem těch 60, já si myslím, že i takhle se na to dá koukat, ne? Na to video, když mám těch 60 jenom. No, jenom. Tak jo, tady je voda, já chci dát co nejvíc po pevnině. Je nějaká řeka, která to tady dělí, či tady to je nějaký ostrov větší, v tom případě, že tady je ta takhle voda všude. A vlastně, tady to určitě bude takhle uřízit, či tady to je nějaký ostrov. OK, já... Momentečku bychom se směřovali na ty souřadnice, či to znamená... Tady teďka půjdeme na těch 1400 a potom na těch minus 600. Tak přemýšlím, jak se odsaď dostat, ale asi jednoduše. Hop, dobré, jsme tu. Čili ještě nějakých 200 bloků a potom Z-ko bude tam tím. No můžeme jít rovnou takhle šikmo. A nebo nemusíme, protože tamhle už ho vidíme. Mushroom Island. OK, čas, vezmu loď. Jak dlouho točíme? 11 minut, čili za 11.56 tady vidím. Na stopkách. Tak, už vidíme krásný Mushroom Island. Přece jenom render distance na 16, tak. Plánoval jsem, že přijdu tam někdo ty zátoky, tam a takhle. Se plánoval, jak to jsou ty souřadnice. No, že by to byla až tam ta další zátoka, no to je jedno. Prostě jsme tu. A Mushroom Island to. No tak jsme tenkrát objevili se Zekina v té naší sérii Survival, tej druhej. Taky byl dost dlouho, co? Už byl pomalu taky. 3 roky. To jsme tam byli, ach jo. Tak jo, no to je on. To je on, tady akorát nahoře ještě něco, tak tam se skočíme mrknul, aby jsme to načetli a... Máme celý Mushroom Island načtený. Pak se budeme věnovat tomu zubu. Tak jo. Jak jsme daleko jenom od domova? To nepřečtu. No, na to, co mi to úplně nechce. Options? Jo, ale teď to je vidět. 2148 bloků jsme od domova, OK. Takže jenom vrátím zpátky ten waypoint. Tak. 2000 bloků, to není tak daleko, to bude krátká cesta teoreticky přes ten nether. OK. Když se páme na minimapu, tak dobrý, tady to máme načtený, ještě tady ten zub bych docela rád načetl, no a tohleto. Když se páme na minimapu, tak... Ne, tady to nebude ono, to bude někde tamhle dole. Že hledám, kudy má, já jsem tenkrát šel k tomu, jo, tady to je. Tady. A my jsme tamhle, čili, a kde mám základnu jenom ještě? Tamhle, čili to bude, to vždycky ta cesta chce Woodland Mansion a potom tam bude odbočka, OK. Tak co, máme tam načetlý všechno? Jo. Teďka jich to udělat tak, že... Na tohle jsem přišel, hehe. Že se asi utopím, no utopím, dobré. Teď jsme jak daleko, kde jsou ty waypointy? Máme někde pod vodou. OK, teďka máme načtený tohleto, čili teď bych docela rád načetl. Tohleto, OK.
Jdeme jenom o toto načíst, teďka tohle. Nice. A na konci koukám nějakého, z toho jsme teďka vygenerovali. Jo, dobrý, teďka. Hle, podvodní chrám. OK. Tak jo, výborně, čili tady to máme taky už načtený, tam je koukám dokonce nějaká pevnina, to je poušť, jo, to je poušť, možná bude tam ta poušť, ne? Vlastně to je tady ten, já už myslím, že tam je chrám. Tak dobrý, či máme tohleto? Teď kde jsou ještě nějaký zuby? No to bych taky možná docela rád ještě udělal. Jo, teďka tohleto, že... Takový portovací díl to bude. Můžete tam tak sledovat včetu ty souřadice, OK. Co to bychom měli? Já jsem obci... Byli jsme v této vesnici? A další chrám. Pamatuju, že jsem tady šel tenkrát. Někde v říjnu 2014 nebo v listopadu. A říkal jsem si, no, od 1.8. přibyly podvodní chrámy. A já na to moře nepojedu, kdyby... A nechám si to na nikdy jindy, ten průzkum toho moře, vidíte jak? A stál jsem tehdy někde tady v těch kopcích, to si pamatuju. A koukal jsem sem dozadu na to moře, tady na tu zátoku. A jde, kousíček od toho to fakt bylo. Bylo to tenhle ten. Hop, dobré. Tak, teď bych se rád mrknul na tu vesnici, jestli jsem tu byl. Já mám za to, že tady ta vesnice, že jsem ji teďka právě načetl. A jenom, že se takhle můžete portnout i na to. A nemusíte přemýšlet, jaký tam je. Tak tohle bych si pamatoval, tady jsem lidi nebyl. Tohle je nově načtená vesnice. Ten strom? Tohle je nová načtená vesnice. Tipný, jak se to prostě takhle generuje ten kobl až tam dolů. Stejně jako tam. To je vtipný. OK. Teďka, tady to bude finální část těla těch místech, šup, dobré. Teď se načítá tenhle ten povrch, výborně, tady to je vlastně nově načtený všechno, pokojně. Výborně, čili tohoto máme. Mushroom Island máme, a jestli mi nelíbí ten jeden. Hop, dobré, je tam, není ještě, what the fuck. Teď by tam měl být nice. Dobře, mrkneme se, fako, co to bylo za buk. Jak se to prostě rychle posunulo, teď se mrkneme tady na to. A, buk, dobré. Jo, chvilku trvalo, se nám to načetlo, jsme... 17 bloků od doma, to není zase tolik, ale výborně, načetli jsme dokonce dvě. Tady a tady bylo další. Teď se chci podívat, nějak doprostřed tohle, že to má někam asi sem, co? Je to portování co nejvíc omezí, takže... Je, buk, dobré. Jo, tohle by to, já jsem si říkal, co tady není načtený. Tak, výborně, načetli jsme ovce. Načetli jsme aj vlky, dobře. Co načteme tady za zvířata? Co to nějaký zvířata? Nejsou, to je jedno. Bože. Ty krása, tady těch zubů je. No ale tady to uděláme, protože to mě tady irituje. Už od té doby tady to byl první průzkum lidi. Tady jsou zim našli někde spikes, pokud se nepletu. Nebo ne? Ne, tak to asi bude něco... Ne, je to ono, tady jsou naše první spikes. Tohle to. To byl náš první průzkum a tohle to tady je od té doby, že ještě jaký potom uděláme. Dobře, že teďka jdeme sem. Aspoň ten díl trošku... Aspoň to bude zase trošku něco nového, tak to jsem ještě nikdy nedělal. Tady jsme teďka vlastně načetli tady tu celou zátoku. To je tohleto. Přejdeme sem. What the fuck, tam to asi nejde, co? Tak tady. What the fuck, co to bylo? To ani nevím, jak se mi povedlo udělat. Tak.
Ale prasata jsme načetli a boky. Dobře. OK, či to bychom měli, ještě tady máme něco drobného, malého. Tak už to tady asi nebude, co? Ne, tamhle, tak se to pomalu načítá. Tamhle je pevnina, dobře, OK, či to bychom měli, tady na to kašu, to je moc velký. Tohle. Nice, tady jsme načetli bažiny, koukám. Pravdě, tady to jsou zase nové načtený, vlastně. Tady to bylo vidět, jak to bylo, že tady to vlastně nebylo načtený vůbec. Tohle je nějaký dva čanky prostě. Tam chybí někde. To je tady to, jo, to je písek, OK. Tady něco máme. To bude najednou, ne? Jo, dobré, jsme tu. No, Flower Forest jsme tu našli, ne? Vlastně Flower Forest jsme tu našli, OK. Takže načetli jsme Flower Forest, to se mi líbí. Teď tohle. No, tam byl důl. Viděli jste ho tam? Tam byl důl. Nice. To je tam ten ostrov. OK, paráda. Je rozdělený? No, není to rozdělený, ale my to rozdělíme, tamhle to jdeme skopnout. Ale to byly dva rozdílné ostrovy oproti jednomu. A to stačí, když uděláme tohleto. A jsou to dva rozdílné ostrovy prostě. Přečili, to jsme měli tohleto velký a teďka tohleto, no to mě tady, to už tady je hrozně dlouho. A je to takový zvláštní sepa, to tady kolem toho všechno načtený, šli jsme tady akorát jednou a prostě tady zůstal takový kousíček, to možná spíš bude, že tenkrát to prostě nebylo, se to z nějakého důvodu vůbec nevygenerovalo ty čanky, ale OK, máme to. Dobré. Ne, už nic, nebo bych našel něco další, ale nezbavili bychom se tohohle. Ještě tohle to jsem chtěl, co? No OK, jak to ještě uděláme. Použ zasahuje do hor, OK. A je to tady, to bude vidět. Lamy, dobře. Prostě jak to tady nebylo načtení a spawnuly se tady ty lamy. Dáme ty lamy na ty poušti. Tam musím sklidnout, to vypadá tě dobře. Šup, šup. To je jako nezvyklé lamy na ty poušti. Okay, tohleto tady se mi nelíbí, jak je to tady takhle useklý, takže ho. Načteš se? Dobré. Tam jsme úplně načetli ten kopec, vypadá celkem dobře ten kopec. Výborně. A to mě tady taky hrozně dlouho irituje. Tohleto. Tohle to. Průzkumy. Nebo tohleto, no tak jsem nejdřív. A jde. Jo, jasně na to není načtený, takže jsem to půjde, šup. Těm, kde to byl ten prázdný chunk. To je jedno, myslím, že to bylo někde tady v té poušti. No, dobré, máme. Jo, nice. Teďka tohle to velký, že když se páte, to je taky relativně blízko domová, prostě tady takový velký nenačtený kus, takže hop. Ty to uděláte v té blízkosti, že? Vážně tam potom irituje. Prostě když potom to vidím na té mapě, ty, jak tam je prostě černý, tmavý a prostě zbuzuje to moji zvědavost a to se mi nelíbí. Kdo je zvědavý, bude brzo starý, a mi se prostě nelíbí, že tady mám takhle, to jsme načetli tady ty stromy. A mně se prostě nelíbí, že to tady takhle prostě mám prázdný. A nevím, co tam je. Takhle, teď už to vím. Ještě poslední a už se vážně potneme domů. Díl má 25 minut, že to bude dneska trošku kratší, ale to vůbec nevadí, šup. Nice, máme to, yes. Kámo, tohle to jsem chtěl už udělat hrozně dlouho. Tady máme ten hrad. Jo, vidíte, tady to vidět, jak pokračuju se stavbou. Je tady trošku jinak, než to bylo. No a někdy, buď to za kamenou, nebo někdy zase nějakým videou si udělám tohleto. Tohle to velký kus. Dneska už na to kašlu, dneska už jdu domů. Takže kolikrát jsme se portovali? Ježiš, toho je. OK.
Dobře, či já se vyspím. To bude určitě aplaudlí, jasně. Tak, vložit soubory. Kopírovat, tak. Ještě se to jenom hodím, abychom to měli. Jsem to měl v historii, tak dobré. Nice. Tak, paráda. No ok, takže bychom měli. Jož už tady je zvuku. Kdybychom se ještě možná mohli chytit kočku, co? To ještě nemáme. Máme psy. 4. Máme papouška. Ještě nemáme kočku. Tady to vypadá dobře. Má mrtě dobře tady ten západ slunce. Všechny se mi to hrozně líbí, ještě to pořád si. Že pořád to musím obdivovat, že jsem se ještě musel na to nezvyknout s tím hrát, co mám tu nějaký 2 měsíce, teprve ten počítač, tenhle ten, takže. A nic už jde spát, ale ten na to si asi nezvyknu, jak se to takhle buguje. Neenčin to je. Ale to je prostě tím, jak je to enchantovaný, já nevím, jestli se to nějak nesnese. Netuším. Tak jo, no, takže rekapitulace dnešního dílu. Já jsem si splnil jeden rest, který jsem chtěl udělat už hrozně dlouho. Objevit si nějaký chunky, který bude nenačtený a bude tam takový mezery v tom načtený světě. No, našli jsme Mushroom Island, což byl taky rest, který tady máme poznamenaný na papíře, že ho chci udělat už asi čtvrt roku, takže jako. Dneska to bylo spíš takový díl, kdy jsme plnili různý resty. No samozřejmě chápu, že to portování jsem si třeba mohl udělat za kamerou nebo. Že jako to vůbec jsem nemusel dělat, že prostě tam. Jako věřím, že někomu z vás to třeba nevadilo, mě tam hrozně dlouho editoval. Prostě si to vezmete třeba tady, kde to bylo někde. Jo, to bylo tady v tom lese, že prostě tady taková byla prostě půlka lesa nenačtena. Já jsem prostě nevěděl, co tam je. Co mi nelíbilo, prostě. Přijde mi to takhle lepší. No, tak jo. Čili já půjdu nahoru. Končím ten dnešní díl. A bude to. Tak jo. Hop. Pre. Už nahoru pěkně. Tam je naše ukončovací místo. Tady ve druhém patře. Tak. Umožňujete možná někdy upgrade, že přistavíme ještě třeba jedno nebo dvě patra. A zatím je čas. A tohle to musím sundat, že to mě strašně jde. Tak jo, jak já to tam pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomněte ho odnotit, rád se vaše hodnocení přečtu a no, rekapitulace, já jsem si splnil 2 resty, nejenom, že jsme tady objevili nově načtený Mushroom Island, ale zároveň já jsem si tady splnil resty to, co tady bylo nevygenerovaný, se pátejka tam a tady je krásně úplná, ještě potom tohleto a nejkrásně celou, možná ještě tady dole něco. A to časem, když tak někdy to uvidím, jestli to vůbec budu dělat na video. Uvidím, jaký budou reakce tady na to dneska. No, tady na to objevování, udělali jsme toho celkem dost. Tak, no a zase tady někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj.